Minuta z encyklopedii Johann Gregor Mendl Zakladatelem moderní genetiky byl rodák ze Sleských Hinčic, mnich a autor teorie dědičnosti Johann Gregor Mendel. Narodil se roku 1822, studoval v Lipníku a později v Opavě. V roce 1843 nastoupil jako novic k brněnským augustiniánům a roku 1847 byl vysvěcen na kněze. Od roku 1868 byl pak opatem kláštera na Starém Brně. Zde se usilovně věnoval studiu botaniky a z jeho zápisků je zřejmé, že se zabýval křížením převážně hrachu a jestřábníku. Své pokusy na rostlinách popsal později ve studii pokusy s rostlinnými hybridy. Tento spis byl ovšem na dlouhou dobu zapomenut a větší zájem vzbudil až v roce 1916 let po autorově smrti. Dílo bylo přeloženo do mnoha světových jazyků a oficiálně bylo uznáno Mendlovo prvenství v genetických výzkumech. Mendl sám byl pak označen za zakladatele genetiky. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.